Vážené shromáždění, chci vás všechny přivítat v předposlední sobotu v roku 2023. Když jsem viděl, jak teta Marta vytahuje ty archy, tak jsem si říkal, kdy začnou lítat ty migy nad hlavou papírové. Ale protože tady je převaha děvčat, tak věřím tomu, že tomu bude jinak, že migy lítat nebudou, protože děvčata letadla neskládají. Že ne, děvčata? Ne. Jsme skoro v závěru. Bratr Pavel Dolejský bude příští sobotu kázat zřejmě na téma nějakého poselství staroročního, nebo starozákonního, novozákonního. Jsme v době, kdy spoustu věcí končí, nejenom rok končí, ale nám také končí věk a příští rok nám přibude další rok. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Pro děti určitě dobře, protože děti chtějí být starší. A zase my starší chceme být mladší. Je to tak? Kladu si otázku, kdy se začínají dělat inventury, kdy si byly jiné inventury za socialismu. Zavřel se obchod na týden a všechno se manuálně propočítávalo. Dneska jsem slyšel, že už jsou inventury jiné, že už to jenom proletí v počítači a jenom námatkově zjistí, jestli to všechno sedí, je to tak? A je konec inventury. Takže když bilancujeme ve svém životě, tak si klademe otázku, jak to bylo letos? Byli jsme úspěšní nebo jsme byli neúspěšní? A co v životě považujeme za úspěch? A co to je úspěch? Jakou to má hodnotu? Dá se to nějak vzít do ruky? Jak by měl ten úspěch vypadat? Jak vypadá úspěšný člověk? My často dáváme příklad Abrahama jako úspěšného člověka. Byl vždycky úspěšný v každé fázi života? Ne. Ale měl 10 000 beranů, tak byl úspěšný, že? Byl úspěšný. Kdybychom to přepočetli na dnešní peníze, tak měl několik SUVček a možná několik domů by měl za to. Ale jim to stačilo mít v těch beranech. Oni to nepotřebovali prolívat do nějakých jiných věcí, takže jim to tak stačilo. V souvislosti s tím, co se stalo ve čtvrtek, tak si kladu otázku, co je to úspěch a kdo je úspěšný. Víte o tom, že ten střelec byl úspěšný člověk? Byl bakalář, pracoval na magisterském programu a jeho bakalářská práce byla vyhodnocena jako velice úspěšná a byla oceněna. Ale jak skončil svůj život? Říká, že neměl rád sám sebe ani druhé. Zpravidla je to tak, že když někdo nemá rád sebe, že zabije sebe. Ale to ďábelské je, že nejenom já, ale když já, tak i ti druzí. A to je to ďábelské. Když se podíváme na příběhy postav starého i nového zákona, tak
Mnozí byli úspěšní, ale i částečně neúspěšní. Někteří možná z lidského pohledu nebyli úspěšní vůbec. Ale možná, že v jiných hodnotách byli úspěšní. Když se podíváme na osobnost, kterou si zítra budou připomínat v křesťanském světě mnoho lidí, tak byl Ježíš úspěšný nebo nebyl úspěšný? Narodil se velice neúspěšně, jeho život nebyl moc úspěšný, byl nepochopený, pronásledovaný a pak jako mladý umírá. Z lidského pohledu nebyl úspěšný, ale z pohledu jiných hodnot byl ten nejúspěšnější člověk i Bůh zároveň. Já bych chtěl dřív, ještě než otevřu příběh, který otevřu, chtěl spolu s vámi zpívat píseň. Nazvěme to píseň o neúspěšném člověku. Jestli už svítí ta píseň? Už svítí. Znáte ji někdo? Tak já ji zkusím zaspívat nejdřív a potom po druhé se zkusme přidat všichni. Má jednoduchou melodii. Který chodí v temnotách, uvidí veliké světlo. Těm, kteří bydlí ve stínu smrti, s Betléma zazáří světlo. Divu plný rádce, božský bohatýr, sám pokoje vládce, Otec věčnosti, sám pokoje vládce, Otec věčnosti. Duch Boží na něm spočine, v něm Bůh bude zjeven. Z Jákoba hvězda zářivá vzejde, Mesiáš s nádherným jménem. Divu plný rádce, božský bohatýr, sám pokoje vládce, Otec věčnosti, sám pokoje vládce, Otec věčnosti. Lid, který chodí v temnotách, uvidí veliké světlo. Těm, kteří bydlí ve stínu smrti, s Betléma zazáří světlo. Neboť se nám syn narodí, dítě bude nám dáno. Na jeho rameni spočine vláda, bude mít nádherné jméno. Divu plný rádce, božský bohatýr, sám pokoje vládce, Otec věčnosti,
sám pokoje vládce, Otec věčnosti. Duch Boží na něm spočine, v něm Bůh bude zjeven. Z Jákoba vzejde zářivá hvězda, Mesiáš s nádherným jménem. On bude světlem v temnotách, majákem, když zuří bouře. Před lidskou zlobou bezpečnou skrýší, pramenem uprostřed pouště. Divu plný rádce, božský bohatýr, sám pokoje vládce, Otec věčnosti. Sám pokoje vládce, Otec věčnosti. Amen. Moc jsem vás neslyšel zpívat, nevím, jestli nebyla těžká ta píseň pro vás. Chtěl bych otevřít spolu s vámi dnes příběh, který je zapsán u Lukáše, v Evangeliu Lukáše, v první kapitole, a tam budeme číst od 5. po 21. verš. Lukáš, první kapitola, od 5. po 25. verš. Za dnu judského krále Heroda žil kněz jménem Zachariáš z oddílu Abijova a měl manželku z dcer Áronových a ta se jmenovala Alžběta. Oba byli spravedliví před Bohem a žili bezúhonně podle všech Hospodinových příkazů a ustanovení. Neměli však děti, neboť Alžběta byla neplodná a oba už byli pokročilého věku. Když jednou přišla řada na Zachariášův oddíl a on konal před Bohem kněžskou službu, připadlo na něj losem podle kněžského řádu, aby vešel do svatyně Hospodinovi a obětoval kadidlo. Venku se v hodinu té oběti modlilo veliké množství lidu. Tu se mu anděl ukázal stojící po pravé straně oltáře, kde se obětovalo kadidlo. A když ho Zachariáš uviděl, zděsil se a padla na něj bázeň. Anděl mu řekl, neboj se, Zachariáši, neboť tvoje prosba byla vyslyšena. Tvoje manželka Alžběta ti porodí syna a dáš mu jméno Jan. Budeš mít radost a veselí a mnozí se budou radovat z jeho narození. Bude veliký před pánem víno a opojný nápoj nebude pít. Už od mateřského klína bude naplněn Duchem svatým a mnohé ze synů z izraelských obrátí k pánu jejich Bohu. Sám půjde před ním v duchu a moci Eliášově, aby obrátil srdce otců k synům a vzpurné moudrosti spravedlivých a připravil pánu lid pohotový. Zachariáš řekl andělovi, a podle čeho se to pozná? Vždyť jsem stařec, a moje žena je pokročilého věku. Anděl mu odpověděl, já jsem Gabriel, který stojí před Bohem, byl jsem poslán, abych k tobě promluvil a oznámil ti tuto radostnou zvěst. Hle, oněmíš a nepromluvíš až do dne, kdy se to stane. Poněvadž si neuvěřil mým slovům, která se před svým časem naplní. Lid čekal na Zachariáše a divil se, že tak dlouho prodlévá v chrámu. Když vyšel, nemohl k ním promluvit a tak poznali, že měl v chrámě vidění. Dával jim jen znamení a zůstal němi. Jakmile skončili dny jeho služby, odešel domů.
A po těch dnech jeho manželka Alžběta počala a tajila se po 5 měsíců a říkala si, to mi učinil Pán, sklonil se ke mně v těchto dnech, aby mě zbavil mého pohanění mezi lidmi. Takže to je příběh dvou lidí, kteří předcházejí jiný manželský pár, ze kterého vzejde Spasitel a Mesiáš. V tom příběhu je určitá charakteristika lidí, kteří jsou úspěšní nebo nejsou úspěšní. Možná doba, ve které žijeme, nastavuje jiné hodnoty, protože žijeme v jiné kultuře. V tom 6. verši čteme, že Zachariáš a Alžběta byli spravedliví před Bohem. A být spravedlivě před Bohem znamenalo obrovské vyznamenání. Žili bezúhonně. Ale dneska bychom řekli, kdo dneska žije bezúhonně, to je řeč, která patří už době dávno minulé, posunula se doba, ale ve skutečnosti doba se neposunula. Ale posouvá se to, co my považujeme za smysluplné a to, za co a pro co stojí žít. Zachariáš je kněz a slouží v chrámu. A všimli jste si, že je takový zvláštní kněz, že tam není pořád, není tam v nějakých pravidelných intervalech, ale slouží jenom několik dní v roce. A když neslouží, tak se věnuje nějakým jiným činnostem, jiným věcem. Ale je povolán, aby jenom několik dní v roce sloužil v chrámu. Zřejmě těch kněží bylo víc, aby se vystřídali, tak každý z nich sloužil jenom určitou dobu. Alžběta se stará o domácnost, ale tento pár prožívá obrovskou bolest, jako prožívají jiné páry ve Starém zákoně, a to je, že nemají děti. Dneska je to opačně, že některé rodiny považují mít děti nebo příchod dítěte jako za něco, co není žádoucí. Zachariáš a Alžběta mají smůlu, protože žijí v době, kdy nemohou jít na kliniku, aby byli uměle připraveni na těhotenství. Oba manželé byli pokročilého věku, a pokud je někdo bezdětný v naší době, je to také důvodem smutku, protože ta touha po dětech, zejména u žen, je veliká. V Izraeli je problém složitější, protože bezdětnost je spojována s určitým prokletím člověka. Proč? Protože znamená být bezdětný nějaký hříšník. Pán Bůh nad tobou vykonává boží trest, tak se to tradovalo, že to tak je. Proto si dokážu představit, že spousta manželství, která vznikla v té starozákonní době, byla už na počátku vystavena velikému stresu. Protože se hned se poznalo v tom obecenství toho lidu, jestli vás stíhá boží trest, nebo jste požehnaní. V čem? No v těhotenství. Když to bylo brzy, tak to bylo dobře, bylo to požehnané. A pak přicházely další a další děti. Ale když to bylo tak, že někdo měl nějaký problém, a my dneska víme, protože medicína do medicíny vidíme možná trochu víc, než lidé v té době. Takže to mohly být nějaké věci, které jsou příčinou fyziologické nebo chemické.
že je to v našem těle jinak a prostě k tomu oplodnění nedojde. Zachariáš je navíc kněz a pokud se díváme správně všichni do biblického slovníku, tak víte, co znamenalo jmenovat se Zachariáš v době, kdy se to stalo? Hospodin pamatuje. Hospodin pamatuje. Jak pamatuje, když nemáme to, co patří ke každé rodině? A kvůli které té věci na nás lidé ukazují a myslí si, že jsme nějací divní, že nás stíhá Boží trest. Jakoby Pán Bůh zapomněl. Alžběta je také z kněžského rodu Aronova, takže všimněte si, jak oni měli dobře našlápnuto, že měli být požehnaní, že měli být úspěšní, ale ten úspěch se nedostavoval. Alžběta je z aronského rodu, Aronova, a její jméno znamená Bůh je moje přísaha. Takže kombinace Bůh pamatuje a Bůh je moje přísaha. Tak když Bůh pamatuje a ještě na to přísaha, tak přece se to musí stát. Přece není možné, aby některé věci, takové ty základní věci, ty průvodní věci, na kterých je zřejmé, že Pán Bůh je v naší přízni, že by se měli stát a měli by se odehrát. Když si dáme dohromady charakteristiku a jejich bezdětnost, nejde nám to dohromady. Problém je v tom, že Pán Bůh počítá trochu jinak než my. U Pána Boha je něco jiného 1+1 než našich 1+1. A někdy Pán Bůh opravdu počítá jinak v životě těchto lidí, ale i v dnešní době. Někdy nás Pán Bůh nechává v některých věcech, protože to právě vede k prohloubení naší víry a naší důvěry. My to bereme jako Boží trest, můžeme to brát jako Boží nepřízeň, ale Pán Bůh to může vidět jinak. Co mohli dělat Zachariáš a Alžběta se svojí bezdětností? Co byste dělali v jejich době, kdybyste byli na jejich místě? Co mohli dělat? Nic? Modlit se. Někdy se říká, když už nemůžeme nic, tak se můžeme aspoň modlit. Je to tak? A my někdy zapomínáme, že ta modlitba je právě to všechno, co může být v našem životě. Věřím, že se modlili, ale Pán Bůh nic nedělal. Někdy je otázka, co se stane s naším myšlením, přemýšlením. Někdy, když se nám některé věci nedostávají, tak ruku na srdce, někdy jsme schopni jít i přes mrtvoly. Když se nám některých věcí nedostává, možná to znáte i ze svého života nebo z životu lidí, které pozorujete. Ten příběh pokračuje zvláštní zkušeností, kterou Zachariáš prožije v chrámu. Kněži v Izraeli jsou rozděleni do tříd, v některých překladech říkají některých oddílů, a každý ten oddíl může posílat své kněze, aby sloužil jeden ten týden v chrámu. A pak se losovalo, který ten kněz v tom chrámu bude co dělat. A nejvyšší podsta byla, když si kněz vylosoval jakou činnost? Co myslíte, jaká činnost byla? Taková, že jste byli jako považováni, že jste ten vážený kněz. Že to není jen obyčejný kněz.
To tam je v tom textu. Kdy? Když jste pálili kadidlo. A když jste se dostali a los padlo na to, že patíte kadidlo, tak jste byli... To byla velmi, velmi vznešená služba. Během této služby se Zachariáš dozví, že bude mít dítě, ale teď další věc je, že on to nemůže říct. Tak máte takovou zprávu, kterou byste hned vykřičeli do stěn toho chrámu a dokážu si představit, že by ten Zachariáš vyběhl z toho chrámu a řekl by, jak ten Pán Bůh je úžasný, jak je velký, ale on to nemůže říct. Tak mi, co ten Pán Bůh dělá? Tak nepožehná jim, nemají děti. No a když mají děti, tak to nemůže říct. Tak to musí nějak ukazovat. Všimněte si, že je to něco podobného jako kazatel, který by byl bez Bible. Zachariáš, který nemluví. Nebo truhlář, který by neměl ruce. Dokázal by dělat ze dřevem? Truhlář bez rukou? Nebo bez, zedník bez rukou? Já myslím, že by to byl problém. I když v naší době jsou protézy, že? Už s mnohýma věcmi si poradíme a dokážeme si dát rady. Možná řekneme, Pán Bůh některé věci nechal proto, aby se ustabilizovali, možná aby se promodlili, ale stejně je to příběh o Boží milosti a o Božím slitování. Ten příběh nás to tak trochu svádí, abychom to interpretovali, že opravdu Jan byl ten vyslyšený, že to bylo dítě, které bylo vymodlené, že mělo přijít na svět. Takový čítankový příklad vyslyšené modlitby. A teď, kdybych já byl Zachariáš, tak jaké jméno bych chtěl dát svému synu, který se tak dlouho nenarodil a kterého bychom chtěli? No konečně Hospodin pamatuje. Já bych mu dal svoje jméno, Zachariáš. A co říká Pán Bůh? Bude to Zachariáš 2? Ne. Bude se jmenovat Jan. Bude se jmenovat Jan. A co to znamená? Jan? Hospodin je milostivý. Nebo Hospodin se slitoval. A Jan se stává ohlašovatelem příchodu Mesiáše a také ohlašovatel Božího slitování. Možná, že bychom řekli, co je tím největším darem a úspěchem, který máme v životě. Máme spoustu věcí, které jsou obrovským darem a které považujeme za samozřejmost. Život, láska, domov, děti. A vždycky za dar se sluší, abychom poděkovali. Ale mám někdy pocit, že jsme v pokušení se dívat na dary, které ještě nemáme. Ty dary, které jsme dostali, těch hodně darů, bychom mohli sčítat na rukách. Ale je zajímavé, že my jako hříšníci to nebereme vážně, ty dary, ale dary, které nemáme, tak si říkáme, ale já ještě nemám to a nemám to a nemám to a nemám to. Nemáš dost darů? Máš dost nebo nemáš? Nebo toužíš po darech, které nemáš?
a které se ti zdají, že kdyby jsi měl, tak bys byl okouzlující, přitažlivý. Lépe by tě lidé přijímali ve společenství, ve sboru, lépe by se na tebe dívali. Ale ty dary, které máš, ti stačí a Pán Bůh se rozhodl, že ti je dá a že těmi dary, které máš, máš oslavovat Hospodina. 15. až 17. verš říká, bude veliký před Pánem a bude sloužit Hospodinu. Není to proroctví nějaké neúplné? Jak dlouho sloužil Jan Hospodinu? A byl vůbec veliký před Pánem? Byl úspěšný nebo nebyl úspěšný? Dostal se do vězení a z toho vězení mu ani. Ten, kdo ho nejvíc chápal, mu nepomohl, ale ukončil svůj život. Zachariáš i Alžběta to vidí jako poctu, že jejich dítě bude použito k božím službám. A zkusme přemýšlet nad tím, co to znamená být úspěšný, mít úspěch, když se budete dívat dozadu, hodnotit z přítomnosti, dívat se do budoucnosti. Jak byl úspěšný váš život? Možná si říkáte, ten úspěch jsem viděl v roce 22, v roce 23 to bylo takové na nic. A kdo ví, co mě čeká? A nebo opačně, viděli jste požehnání v minulých letech, nebo nepožehnání, ale letošní rok byl pro vás úspěšný, viděli, měli jste ten úspěch, měli jste ten pocit. Co budete Pánu Bohu říkat, až budete sčítat, až se budete modlit, možná dneska večer, nebo zítra, pozítří, co mu budete říkat? Co je to úspěch, jak se vyčísluje, jak se projevuje a jestli je to vždycky ten hmotný úspěch, který potřebujeme k životu, jestli to není i něco jiného, co nám Pán Bůh dává a co někdy přehlížíme. Varujme se toho, abychom obdivovali dary a chtěli dary, které nemáme a které nám Pán Bůh nedal. A važme si daru, které máme, kterých máme tolik, že někdy možná nespočítáme na obou rukou. Jan svůj život končí o pár kapitol později. Z první kapitoly není to daleko. A proto chceme ten život Zachariáše a Alžběty vnímat jako úspěch a já ho hodnotím jako úspěch v jediné věci. Víte, v které? Že dali svůj život do božích rukou. Oni udělali něco, co nám mnohdy nejde. A co nám někdy dlouho nejde. A co nám roky nejde. Dali život do božích rukou. Dejme svůj život do božích rukou. Když budeme hodnotit, bilancovat a moci přeji, aby Pán Bůh s námi udělal takové věci a takové zázraky, které byly a staly se v životě Zachariáše i Alžběty. Amen.